já si přece jiné nevezmu než tebe. Věř mi, Evuša. Ty si povíš, že si proto moje stárkovství Marišiny šaty slzami kropila. A co já? Já se pro tebe už dost nenabrečel? Ty tak snadno pláčeš. A nejenom kvůli mně. Ty ani nevíš, co jsem pro tebe zkusil. Nepamatuješ si, jak jsem si ti o pomlásce stýskal, až mi srdce pláčem usedalo? Z hanby! Že mi švagr před rychtářem pro tebe nadal pochabých Janků a nezdárných synů. A když jsem si potom tobě stěžoval, ty jsi tak pokojně u mě stála, jako panáček o funuse. Ne, ty se mnou jakživa nezaplakala. To tvoje divné srdce. Evuša moja, co jsi jenom taková? Víš, mamko, tu tej černé země nebo pána Boha se ptej, ale ne mě. Proč bečí a motá se strachem poplašená ovce, když na ní zadupeš? Protože má ovčí dušu. A proč se tě nebojí a jiného než svého cíle si nevšímá ta malá vlaštovice? Ne, ty ke mně nemáš té lásky, co já k tobě. Taky já nemám toho srdce a lásky k tobě. Jinak bys mě nesužovala. Jen se zeptej naší tetky a tatička. Ty mě pro tebe špičkuju, že si mě jak živo nevemeš. Všecko zlé mi prorokuju. Taky by ses mohl zeptat měsíčka, proč nemůžu zdravo spat tak jako jiní lidé. Když konečně zaspím, proč se mi vždycky jenom zdává o nebožce mamičce? Jak je tam vedle ní na hřbitově pod břízečku. Pro mě místa dost. Ty už si všechno pořídila. No. Musíme dneska ludom na dožatu dopřát, aby mi na zavolanou zase všichni došli. Od panstva dostali 4 vědra vína a já dám 2. Dej. Bílého chleba také dostali. A dost. A to ostatní už mi neubere. Dobře s tím pachtem letos vyjdu. Kdyby se nám tak vedlo každým rokem. Pravda, Evuša. Znenadá, aby jsme si našetřili pěkné peníze. Co z mnoha penězi? Mě by jak živo k srdcu nepřirostly. Mohli bychom si tu, v Rakusích, spachtovat pěkný dvůr. Já bych měl rád pohledný vozík. Jenom tak, na projišťku. A pro zimu, saně. Mojím koněm by se nesměli vyrovnat žádné. No těmi bychom se vozili spolem. Když já si zase jiného nepřeju, než k nám do dědiny. Třeba jenom na jeden ten tvůj grunt. Tam si budu gazdovat a šťastná budu před všeckými. No, mně se to nezdá. Já bych nesnesl všelijaké ty... Prosím tě, co to pořád robíš? Ani dneska si nedáš pokoja? Moříš se s tím vyšíváním celé večery a svátky. Jenom pár stehů a budu s těmi rukávci hotova. Mám už stánek, šatku, fjertošek. Všecko bělůčké. K těm našim zdavkám. Víš, já bych chtěla být pěkně nastrojena. Však ono přijde hodně lidí do kostela se na nás podívat. Že i ta tvoje mama taky. Podívej, takové rukávce bude málo kdo mít. Na široko hrachůvkovou výšivku a každý kvítek jiný. Ty dětino. Evuša. Ty máš ty vlasy jako splav ve slunku. Zrovna ty tvoje vlasy a tvoje oči se mi na tobě najvíc líbí. Jsou tak zvláštní. Mánku, jak to s námi vypadá? Víš, je mi to těžko ptát se. Však se toho domáhám dnes poprvé.
Myslíš, že by to šlo ještě letos zařídit tak, jak jsi mi to na dušu slíbil? Však víš, že už jsem toho advokáta z Prešpůrka zavolal. Odepsal mi, že dojde, tož ho čekám každou chvíli. On už to všechno spraví. Na pilíru bač mi tu před chvílí do očí se odvážil, že prisu jenom gazdina Roba. To, že ten Korel řekl? A všetci prý to o nás věděl. Tu chvíli mi potáhne ze dvor. On nebyl při rozumu. Bičem ho vypráskal. A volit děti. Co děti? A k ponížení by to bylo. Se o to zastávat. Gazdo, pokladný nám donese psaní. Psaní od koho? Čeho se zase lekáš? Je to z domova. Mariša mi bez tak jenom píše, jak to doma stojí s hospodářstvím. Čti to nahlas. Nejmilejší můj Mánek, já tě na 100 000krát pozdravuju a tu smutnou vědomost ti dávám, že už je toho plná dědina, že tam na gazdovství v Rakousích žiješ s Evou Krajčířku. Krajčířku, já jsem tomu dlouho věřit nechtěla, když si mě na dušu ujišťoval, že Eva utekla z domu pro mužovo zlé zacházení a je ve vašem dvoře jenom dělnicu jako každá druhá. Mánku, ty jsi tam doma. Na dušu jistil, že mě neznáš jinak než jako každou druhou dělnicu. Evuša, dokud to všechno advokát neprovede, není třeba pohoršení. Ach, Mánku, mě bývá tak těžko. To se mi to všecko na srdce položí jako zlá můra. Ve dne myšlenky a v noci sny mě sužuju.